Bertík, zatleskáme Bertíkovi. Tak, jako Kováček. Tady šachy. Je tady Petinka. No a má. Petinko, máš sebou i těnku, půjčíš mi, když tak? To nejdůležitější má, ano. Petinka, bibi. Je tady bibi. Máme tady Teresku. Ahoj, Teresko. A ten brácha nebo je dobré. Peťa žádný. Peťo, jde ti to skvěle. A dámku. Konečně jsi se ti dovolený taky vrátil. To je furt cestování, ale. A Bastíček právě na té dovolené je. Tak, to je zvaný, super. Už je to tady. Už je to tu. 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 Konec testíku, už je to tady, už je to tu, tu máte čoko a lahvinku, už je to tady, už je to tu, dejte mi vízo na cestu, já odjíždím, odjíždím, na dovču. Už je to tady, už je to tu, pojedu, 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 na prázdniny kam pojedu. Tramvají, do pěšky mi nevadí, tam už nic nevede, použiju něco na nebe, tam kam už nic nevede, já poletím letadlem. Thank you.